Tak jo, vážení, já vás vítám u streamu. Kdybych mohl zamávat, tak vám zamávám. Dneska jedu na YouTube, na Twitchi, na Mixeru, na Mobcrashi. Věcko by mělo být snad good. A můžete očekávat i něco jiného. Jinak jsou nové příkazy, je vyřešen hej. Tak jo. Koukám, už se to načetlo. Jinak máte připsáno, co musíte udělat, pokud byste si chtěli zahrát o... jít na ostrov a založit kapitány, pirátský poklad, hledat a tak dál. Já nevím, jak bych to měl říci. Takže asi tak, no. Dneska bude trošku horší kvalita u některých věcí. Ale to s váma přežijem, že jo? Tady je další. Tamhle mám 6, ještě 4. Tak, to ještě musím porovnat. Tady není. Tam jsem ho sebral. Jo, sebral. Ding, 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 ding. Už to zase dropuje, ty vole, neprč mě už dneska. Tady. Tamhle, tak já vezmu nejdřív tenhle ten. Já doufám, že jsem si to všecko... Jo, omylem jsem si vymazal scény, takže některé věci se zatím vážení ukazovat nebudou. Kolik jich mám? Jsem přestal počítat. Možná ještě jeden bude tady nahoře. Ne, tady není. Jo, tady je. Zde ho máme, sičáka. Zde ho máme. Tak, 10. Super. Mám to vybraný. Já jsem chtěl udělat něco, ale... Co jsem to chtěl? Víte to? Něco jsem chtěl a nevím, co jsem chtěl. No, to je dobrý. Pozbírat to. Já už vím. Jak se uknout. Dobrá, to někomu přijmu. Měl by fungovat mikrofon na Don't kill Laura. Laura. To je nějaká děvčica. Tady zkusím nejdřív accept a přizvat. Invite to party accept. Laura. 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 Já tě pozvu do guildy, Laura. Ty budeš. Ona tady určitě Laura není. Laura. TGL kreativ. Jo, tady je.
Laura. Invite to guild. Tak. OK. No a já jdu na toho Chogara. Teraz mi to nějak nevyšlo. To dneska vyjde. Neutral. Ne, počkej, tohle je ne. Potřeboval jsem. Čemhle bych potřeboval? Karamba. Tady potřebuji jeden school game. Doufám, že budeme mít štěstí. Vás je zase na chatu, vážení, takže já nestíhám vůbec číst. Včera tady byla sranda, za to vám moc krát děkuju. A co tady? Tak. Private to dávat nebudu. Takže pane Gresher. Jsem na vás měl včera meč, ne? Ember. Jo, musel jsem mít meč. Skierna. A to fungovalo dobře, to z něj pak vypadlo. Energy cell. Carpet. A ještě jsem chtěl vybrat perky. Jo, jak jste si mohli všimnout někteří, nebo spíš jste si nevšimli, tady to odstranili. Je to celé poupravené. Tak, pane Middlemane. Bude dvojkový. Oho, pozor. Vampire Cell. Counter. No a já bych potřeboval udělat trojku. Counter 2, jaká? Barber Cell. Conduiting. To je Endurance Cell. Mám u něčeho dvojku. To budu muset podívat. Agresiv. Já vím, že to můžu chytit. Když udělám. Lucifer. Tady už jsou dvojky. Tady. Tak. Ať mám celý set. Doufám, že bude fungovat i mikrofon ve hře. To zase, až budu streamovat něco jiného. Tak, to bude Dauntless. No to vážně nejede. Hello? Hello? La. Ne? Nechce se tomu? Dobře, já jsem připravený. Proč to nejede? Hledat si panel, já. Mě zajímalo, proč nefunguje mikrofon, jako tady ve hře. To zase bude v tom, že jo. Voice. Dynamický rozsah dobrý. No aspoň, že není vánice. Písečná. Tak Chogare. Ať to všechno vyjde, já chci s Kulgem. Neutral. Ne! Teďka se mi lagla hra. On to má ve vocase, jo? Tak pojď. Oj, škoda. Ať je hnedka zvednu frajo. No už se zvedá.
Jo, tyhle guys jsou dobří. Já musím pryč. Tak. Já už chci tu helmu. Takovou pálku. Vedle. To nebude asi zase 9, ty já jsem se splet, že jo? Crusherem. Ježiš, tak já vás zvednu. Tu másla. Teďka proč po něm nejdou? Ale jo, je to 9. Tak, uvidíme, jak jsou dobří, nebo jestli myslejí na sebe. Jo. Tiger mě jde zvednout. Tiger Woods. Ok, dík. Teďka už to nebude, no. Tady má rozjebanou nohu. Jo, je to on. Už si zase nedává majzla. Ochu! Dobře. Trošku zmrazím. Pojď. Já už bych chtěl jeho odsaz. Aj karamba. Co? On se jenom on mě liznul. Dobrý. Pojď sem, pojď sem. No. Ty vole, vidíš to, co jsi proved? Tak teďka mě zvedni. No. Tohle už si fakt musím nechat, jako. A je to v prdeli. Pojď dát s tím v tomhletom, dělej. Mám, že jsem nevyužil teďka 2 injekce. Pojď sem, ať tě tu nehoním. No, je to. Dobrá. Tak ještě jeden, pojď. No, dobrý. Tak uvidíme aspoň, jestli z toho něco budu mít, nebo ne.
No, už není charge. Super, hoši, díky. Takže tím pádem... Bude tady, nahoře. Je dost načaržovaný. A nebo bude tam. Tady není. Hni. Bude spíš tam. Běžím. Protože sedím a neležím. Já musím chodit patrolu chvíli lidi, abych měl matroš a vylepšil meče a tak. Teďka to vycucám já, mám žízeň. Zuř, Radime, vítej na streamu. Doufám, že sleduješ Instagram. Teda jestli chceš, neříkám, že musíš. Tak pojď. Oj. Začalo to dobře. Končí to takhle hloupě, tak já se jdu držet dál. Já mám 2 granáty. Dobrý, mám koleško. Nevadí, nevadí, vůbec se nic neděje, dá se to i přes mobil. To různý volby. Kurňa, takhle teďka když mám... Domů se klocas, já. No, počkej. Tak pojď, už je unavený, dejte mu. Se tam nebude plíct. Tak se potřeba dostat za něj, no. Kousek, pojď. No, prostě pokud máš internet a máš prohlížeč jako počítač, tak nebo tablet. Ti to nevyšlo, to jsem moc rád. Aspoň budeme moct chodit ve dvou, možná přijde i Green. A já potřebuji z něj, aby padnul ten růžový nesmysl, taková ta hvězdice. Tak mají. To je nějaký materiál. Oj, já nezvednu. No tak vidíš, tak na tabletu to funguje taky. Ne, v Dauntlessu nevím proč, ale asi mi nefunguje voice chat. Nechápu z jakého důvodu. Zkoušel jsem to vyřešit. To je nějaký problém tady u mě. Aktuálně používáno. Dauntless nemá použití. Aktivace hlas. No. Dlouho jsem Dauntless nehrál, nevadí, do toho se dostaneš. V nejhorším budem kecat přes Discord, ale... nebo budem hrát, že? Jako já ti ukážu build a ty si tam zkus naházet, ať nejseš tak zranitelný, i když budeš mít jedničkově, postupně to vylepšíš. Ukážu ti perky. Ne, v pohodě se nic neděje. Já se rozčilovat nebudu, mě jde o to, já z toho stejně nějaký loot budu mít, ale nebudu mít to... Třeba bude to, víš co, jak bych to řekl, je to o náhodě, protože je to velice vzácný tail, který z něj, ten materiál musí vypadnout, no.
To je jako very good, to se nic neděje. Už ho dodělej, nemůže mít moc, já z toho chci nejenom odsaz, že se mu usek. Tak jo. Ale není dobrý. To není good. Jo, Neutral Fure Tail. To je z odsasu. A když bychom ho vyndali po 2 minuty, tak z něj vypadne, to ukážu teďka, až se to načte. Neutral Tail Game. No, já to neumím vyslovit ani pořád. Mně se to motá na jazyku. Takže, můj build je následující, jo. Když tak je i na Facebooku. Já teda můžeš používat i zbraně, ale tam se to trochu liší. Jaký je heslo na Discord? Heslo na Discord není žádný. Tady prostě, když bys chtěl kecat radíme, tak normálně půjdeš na Discord, tady. Jo, vidíš, to musím do příště dořešit. To je dobrý nápad, já dám vykřičník jako příkaz, nebo to udělám hnedka. Moment. Když chvilku vydržíš. Takže Streamlabs. Všechny příkazy jsou psaný a jsou tam i nový přidaný, kdyby náhodou, aby lidi věděli, že se streamuje i třeba na Twitchi. Tak, stačí na to pak jenom kliknout. Hnedka to udělám. Vykřičník Disco bude. A nemusíte se mě ptát, a pak můžu vypnout jeden link. Tak jo. Commands. Jo, subs. Ale nebude v popisku ještě dneska. Vykřičník. Disco. Tak. Discord. Co? No. Tak, teďka si to otevřu. Je to rozhodně jednodušší, stačí to tam pak vždycky zadat. Ano, to vyblije. Vidíš, máš dobrý nápady. Mě přived na dobrý nápad. Tak, už se mi to načítá. Pak se mě nemusíte teda ptát, jako jak se sem dostat, do jaký místnosti. Takže, kam bychom to? Dauntless, OK. Pozvánky. Já dám je neomezenou. To funguje pořád. Upravit odkaz. Vyprší nikdy. Maximální počet použití neomezený. Dočasně členství hodíme, když se odpojí, pokud nemají přidělenou roli. Jo. Tak. Kopírovat, šoupnout sem. Hnedka to tam bude. Tak, už je to aktivní. Můžeš to zkusit. Já půjdu do Dauntless. Romky u sebe. Tak, už to tam piplo. Je to tady ještě. Jak se jmenuješ na Discordu a řekneš mi to číslo? Ne, koukej, normálně teďka dáš vykřičník, napíšeš disco, jo, a už ti to vyjede. Tak prostě takhle v pohodě. Ono je to možná i lepší. Pak dám disco info. Jo, takže tam budou, dejme tomu, když se bude hrát něco jiného. Nazdar, Mafy, nazdar, nazdar, vítej.
vy jste nebyli na Instači. Vážení, jsou nové příkazy a ten příkaz si zatím napište na papírek, když budete hrát Dauntless a nebude mi tady fungovat, anebo nebudete moc mluvit. Prostě tady voice chat ve hře, tak můžeme mluvit přes Discord v určité roomce. Jo? Je to jednodušší, než aby se mi to tady pak zobrazovalo takhle rozsáhle, pokud není potřeba, tak aby to vyjíždělo. Postupně to budu poupravovávat. Tak. No seriál. V mol. Ty seš... Jo, ty ses opil. Jak se jmenuješ na Discordu? A proč bych to dělal, Radime? Zatím není potřeba. A já jsem na mol. Dobrý, mo. Hlavně, že jsi to užil. Já to mám napsaný i tady, jak jsem na Discordu. ID nikomu dávat nebudu, není to potřeba, jo? Zatím ne. Buď klikni, dej si vykřičník Discord, připoj se a budem kecat, anebo nemusíš kecat, jestli nechceš. Dobrý, tak se dívej. Mafie, dívej se. By musela být rychlá, co jsi vypil. Dokážeš to napsat? 1. pilický narozeniny. Mafie, disco, víš? Aby si se mnou mohli mluvit na Dauntlessu a tak tam máš pozvánku. Když dáš vykřičník disco a stačí na to kliknout. To mám skopírovat, nic to nevypil. Jo, takhle. Ne disco, ale disco. Psal jsem to tady, takhle, koukej. Aha, já nejsem v chatu. Vykřičník. Disco. Jo, takhle to je. Tak a teďka stačí kliknout na odkaz. A mělo by ti to koupnout ke mně přímo. Tím pádem dostaneš dočasný členství, můžeš se napojit. A ještě zkusím, vážení. Poladit zvuk, proč mi to nefunguje. Dej mi info. A nebo jestli ti to nejde. Je to teda, že se napojíš přes prohlížeč. Nevím, jak to funguje přes mobil, jo? Takže asi tak. Takže radíme, jestli to. Tak tady máš do místnosti hostel. A se to tam nepoustlo, nebo co? Jo, poustlo. Sem tam radím. Sem taky si dám. Sen. No, nazdar, ahoj. Čau. Takže to funguje, jo? Čau. A já tě neslyším. Počkej, ty nemáš povoleno mluvit? Slyšíš mě? Moment. Mejzra. Já to refreshnu schválně, počkej. Občas mívají mušky, no, věci. Jo. Už neslyšíš? Já tebe teda neslyším. Jo, počkej, ne, já nemám správný sluchátka, vážení. Já se omlouvám.
Pojď, v pohodě, to je moje vina. Počkej, hned jsem tady. Halo? Zdar. Běž taky Dauntless, nebo co, že jsi tady? Ahoj. No. Pojďte hrát, budeme 3. Hele, a ti tam na pozadí nehraje nějaká televize, nebo tě kopnu. Takže asi tak. Nasir? Co pak? Nasir. No, já tě poslouchám. Co chceš? Čau. To už si pozdravil, stačí jednou. Takovou aplikaci jednu zkoušám. Tam šel. No, já jsem za streamu. Já vím, že jsi ze streamu. Já myslel, že se svopil. Hej. Bych se o něj nedivil v dnešní době. Ale to... A chceš hrát nebo co? Nebo jsi přišel jen tak oxidovat? Venku je hezky. Můj stream. A kde pak je? Radim. Dobrá. No nic, já jdu streamovat. E-maily sem nepiš, Mafy. To je největší ptákovina, co můžeš udělat. Takže. Vážení a milí. Já jsem chtěl vyřešit ten zvuk. Tady vyřešit. To mi to nefunguje kvůli tomu, že je to hozený jinak, než by mělo být. Jako hlavní. Ale to nezjistím, než se napojí. Tak já jdu pařit. Neutral. Já potřebuji blaze. Pak seš. Kterému ne? Tak jdem na to. No nic, já budu zatím AFK, když tak mi napište. Baže, baže. Radim, já tě pak přesunu, jo? Dáme ještě tuhle hru, protože potřebuju nějaký blaze orby. A on tady dokonce Helion. Což nevadí.
A tak to dořešíme za chvilinku. Takhle prostě to je. Tak. Jinak Twixí se nudí. No dneska, jestli jste nečetli, Mafy, jestli si nečet, tak si přečti popisek, co tam je napsaný a zkus mi to prosím tě napsat, jo? Ježíš, ready, ne? La, mě to nemluví prostě, já nevím proč. No, co je tam napsaný? Hnedka nahoře. V popisku. Neříkám, že ne. Jo? Výjimečně dneska neříkám, že ne. Já už se na něj chystám týden. Ale nějak to prostě nejde stíhat všecko. Kam běžíš, ocas? Tak správně, když je na to nálada, tak může být cokoliv. Kromě teda jsme se o tom bavili. Jinak, vážení, pokud se nudíte na chatu, můžete si zahrát vykřičník Haste, tam se vám zobrazí pravidla. Prčit. A můžete vyhrát body, připravit můj ostrov. Jo, to je dobře, že čteš. Včera nic nebylo, kromě toho. Byl taky chvilku Dauntless, ale drbal se. Jako byl drop. Ježiš, já mám tohle. Okay. Pak byli ještě settleri a tak. V GTAčku. Takže je možné, takových 20% to odhaduju, že Minecraft dneska budu pokračovat. Jaké hry, či co si říkal. Včera bylo GTAčko, chvilku byl Dauntless, ale zlobil Streamlabs, OBSko. A tak jsem to přehodil a pak ke konci jsem hrál settleri. Takže asi tak. Kde jsou ty ostatní, ty vole? Jsou tohle. Víš? Mafy. Nazdar, Beďo. Takhle těžce po obědě, jo? Jak radíme mi napiš, až budeš na Discordu. Už jsem ho zmrazil. Hajzlík jeden. To já zase nebudu válet. Hodně málo nábojů, já si tam budu muset dát ten Lucky magazín. Tohle je na prd. Kde je? Heliona jsem ještě sám ani nezkoušel. Tak to vyhoď to!
No co už, no nic, v pohodě. Teď jsem uhejbal, já jsem tě cítil, že mi chceš dát vocasem, ale to je veverčí vocas, nem. Lidský vocas. Lidská vohání. Kurňa, on mi to spálil. Tak co děláš? Chci chodit chvíli patrolu, vážení, protože nemám materiál na vylepšování. Jinak na YouTube jsem vydal video z posledního Alana Wakea streamu, když jsem Elišku vyprankoval. Počkej, ty tady stojíš. Od kdy? Teďka na mě buffne, že jo? Utek. Neutek. OK. Proč já to musím odkousávat za ně? No. Zvedni ho. Půjde po mně. Stamina. Tak, pojď. Už je fuč. Toto jsem se teda nalokal. Lokálka. Bude tady. Někde. Měli jsme jít ve 4 a jdeme ve 3, tam tento lívnul. Tak co radíme? Kde pak seš? Kde radím? Radíme seš na Discordu. No tak. To je. Si. Nevadí. Příště to loknu. Na pozvánku se tam dostane akorát ten, co tam má co dělat. A když se hraje Minecraft a chcete mluvit, hlavně žádný hovadiny na Discordu, jo. Oni neumějí dát flyeru. Když bude třeba Minecraft, tak prostě Minecraft místost a nazdar. Cože? Takovou rybanu. Kde seš? Tady. Jinak heist jsem opravil, pokud si chcete zahrát, dejte vykřičník heist. A přibyly nový příkazy, jak se podívejte do popisku, nový příkaz, pokud byste se chtěli napojit, nechám si tu místnost otevřenou. A tak, dáte vykřičník Disco, on se vám to zobrazí. Takže asi takhle. Ježiš, asi do toho musím zrovna letět. To je Moltenu. To vidíte teďka Rošambo. Já to na to nemám stanovený, no. Dobře. Jenom perly. No a SUV je, kdybyste si chtěli na památku něco objednat. Jo, já to tam tak musím ještě poopravit. Radši uteče. Člověče.
Od placky až po kalhotky. Tak. Někteří jste se mě ptali a já jsem to měl vymazaný, protože jsem si říkal, že to nemá cenu. Takže asi tak. Stačí kliknout, podívat se, dejme tomu si vybrat. Je to všechno na vás, dobrovolný. Já si to dělám, já mám pár triček taky doma. Můžete mít i slevu. Tak, teďka dobře dostal ode mě. A já se jdu najíst, já mám hlad. Nazdar, osmičko, nazdar, nazdar. Vítej. 10 minut, to je hrozný. Osmičko, ty nevíš, že jsou tady nové hry a zahraj si třeba s Béďou. Duel. A nebo můžete hrát ten haste sami. Pokud napíšete vykřičník haste, tak můžete si zahrát sami o velký pointy, minimálně v sazení je 1 point, takže neváhejte. Vyloupíte mi můj ostrov? Nebo ne? Samozřejmě na můj merch budou přibývat věci, teďka mám v plánu někdy, že udělám tričko. Zase. Ale tam je menší chybička. Ale nevadí. Překlepnu. Nebo spíš nedoklep. Osmičko, tak. Za chvíli vyskočí a ty musíš dát vykřičník akcept. Můžeš vyhrát od 10 až do 10 000 v duelu. Což je good. A pak můžeš utrácet. Takže kde pak máme toho? Radima. Nikde. Po čase to bude jenom přes příkazy, aby byly jednoduchý, tak třeba jenom disko, nebo takhle se bude zobrazovat, nebo něco i jiného. Nebo i pokač budou a nějaké jakoby podpory, giveawaye, což giveawaye budou, ale teďka to nemá cenu. Tak, Middlemane. Co já bych si sem ještě nadspal. Barber Cell, Condition, Energy Cell, Guns Fury. No, dvakrát nevyužitý, na čem to mám hozený? Guns Fury, není to tady? Swift Cell, potřebuji 3. Včera jsem hrál s tou, s Larry. Tam jsem vyhrál a pak prosím, můžu si zahrát ještě jednou, jasně, v pohodě. Jo, tady mám Lucky magazín. OK. Tak na čem mám ten Swift? Já mám 3. To je tady. Counter Amunet. Ten by měl být... No to už hotovej, ne? Ne, ten se mi vytváří. Jo. Condition, energie. Tady má být ten amunet taky, ale já ho nemám. Vlastně mám, ale 2. Please, nebo už ho nemám. 1 tam nechci dávat, jo. Ty to nechápeš? Prostě hrajete minihry v chatu. Což je dobrý, ne? Můžeš obrat svýho tady spolučetujícího na chatu a můžeš mít jeho body, když chodíš třeba míň, nebo obráceně.
Když se nudíte, nevíte, co máte psát, jak může takhle mezi sebou hrát. A pak jsou ještě nějaký speciální bonusy, ale zatím na to nemám přístup. Tak on to vyhrál, i když se nic nehrálo. No, ono se to hraje jakoby na pozadí, že jo? Představ si, že máš piškvorky nebo lodě, jo? Tak na B4, zásah, víš co? Ale tady je to dělané jakoby potichu. Ty musíš představit toho představivosti. Tady mám všecko hotové. Takže bych šel Teru. To ne. Teru nemůžu. Patrola, Blaze. Blaze nechci. Frost. Šokovej. 8 až 12. Dobrá. To budu potřebovat. A kdo rozhodne vítěze? Streamlabs. What news from the frontier? Nevím, jak je to teda u těch pirátů, u toho hejstu. Kdybyste mě chtěli vyloupit. Vám. Upgrade. To vám neřeknu. A to nemám. Tak jak je to tam psaný, jak by se to mělo zobrazit? Pokud jsem to nenapsal trošku špatně. Nebo vykřičník smrt musíte napsat. Nebo je to he est? Teďka nevím. Já se radši uknu. To víte 100 pro. Čury, mury šury. Tady mám mít něco. Kolik tady je vůbec pohyb? Jo, tady ten Swift 10%. A nemám trojku Swift? Nemám. Mobility cell. A to prohodím za tohle, no. Ale to nemůžu. Jaj, to je karamba. Flat. Swift, no. Nedá se nic dělat. Streamlabs. Radši se podívám. No to ptáka je neutrál? Neutrál. Tak to já si musím vzít neutrální barel. Mám tady neutrální barel. Je ohnivej. Jsem měl neutrálko. Standard barel, jo. Ready up. Jidokša. Cloudbot. Commands. Minigame. Jo, haste, no. Haste. Tak to je. H-E-I-S-T. Tak. A já si to ještě přehodím, vypnu. Protože na Discordu ne E, tak mi nemusí běžet. Tak. Uvidíme, jak půjde solova. Nevím teďka kolikátku hrajem. Jo, 8 až 12, jo. Tak z tohohle by mohlo taky padnout ten Skullgame a tak.
Levitation. Já si budu muset vyrobit Swift trojkovej. To jsou teda. Když už fajtěj, tak ať fajtěj. Asi nazbírám materiál. Že vážení. S tebou jsem si dlouho nepokecal, tak jdem kecat. Ne. Ty sprdlá holka, jo? Kurňa, já ji neviděl. Mi tam aspoň neplet. Pojď sem. Musíte mít správný barel, vážení, jo? Jak build může zůstat stejný. Ježiš, já to vždycky hodím blbě. Tak už přistaň, nevidím. No nejdřív já, kolikrát to budeš švihat po mně? Už je jedna, kde jsi? Šlo vedle skoro. Joj. Kam už jsem si nějak odvyk na suvu. Nepleť se mi tam, nebo mě zase stuneš. Ano, přesně, přesně, když tam nevidím. No, teďka mi uletí. Pojď sem. To měl načaržovaný. Dobře, aspoň někdo. Kurdik. Ježiš, už to zase blbne. To snad není pravda. No jo. Zase blbne encoding, já už nevím, co zase s tím je.
No. Nevím, co to dělá. Tak už je fuč. Moment, tak já nevím. To všechno v pořádku. Vertikální synchronizace tomu možná pomůže. Vyhlazování dám na nejhorší. Další, jo. Voice chat vypnu, jinak mi nejde. Vem to. Ha, dostala ode mě parádně. Od menší dropy tam budou, no. To zalagne prostě, já nevím, co s tím je, s tím streamovacím programem. No prčit. Proč fackuješ stále mě? Dobrý, další gule. Neutrální, no to je peří. Dobře, další stun. Tak pojď, nezlob už. Ty vole, teď byla kilometr daleko. No. Já. Chceš zpět, jak kde jsi byl? Radíme. Rozhamat. Co? Byl jsi jíst? Jo, na nákupu. To je dobře. Nákup je důležitý. Bez něho se nedá jíst. Žít. Já nevím, ultrafast to už se asi neprojeví. Tak to nechat. A za chvilku jdeš k babičce, jdu. Dobrá. Tak pojď zapařit aspoň jednou, ne? Já už tam nejsem, ale já tě přetáhnu do jiné místnosti, pokud chceš mluvit, tak aby jsme tam byli sami. Takže tam zůstaň, jo? Tak, už mám tu hlavu. Tam budu zamžik. Takže, kde pak tady to je? OK. Přesunu. Nazdar, Radime. Už mě slyšíš líp? Jo, už tě slyším. Dobrý, já jsem si totiž nastavil mikrofon. To je super. Předtím jsi nebyl slyšet vůbec, no, to je pravda. No, že já jsem mluvil totiž... Jo. Dazzle a behemoth for me. Vážení, já to musím pozastavit, jsem se to projeví, nevím, co to dělá.
že za chvilinku jsem zpět, jo. Taky mi to nějak přijde, mě semka furt něco to. No je tady blbné kódování, jakože se to navyšuje, nevím proč.